Takže tady tu chobotničku jsem si vyrobila v pobytu v Janských lázních na Irsku. Takže je to vyrobeno z ruličky, pusy, dvou očí a grepového papíru. A moc se mi to povedlo. A jak vidíte, vy si úplně sama, ničím ji nepřidržujeme. Ničím ji nepřidržujeme, ale fakt. Pro divácky zprávy natočila Johra Vindigová. Budu na prvně.